víc vás to. Dneska to je takové malé a chci prostě poděkovat za všem mojich odběratelů. Tady mám teď tohle je moje jako asi nejpopulárnější video. Teď mám 41 odběratelů a na tom videu mám 2983. 2983 prostě hledu a 65 lajků a 32 dislikeů. A chci hlavně poděkovat za prvé Q-Unicorn Channel, za druhé Marušce Lamborové a za třetí Hanako Chinasuku, já nevím, jestli to říkám dobře, nebo blbě, a mluvám se, a Kate Garden. Takže těchto 4 lidem děkuju. Vím, že tu mám více, ale to jsou ti 4 lidi, kteří prostě jsou strašně hodní. A to je všechno. A ahoj.